Říká se, že co je malé, to je hezké. A dvojnásob to platí o tomto domečku. Ten je sice skutečně malinkatý a nemá ani obrovský pozemek, ale koukněte na něj. Necítíte z něj takovou zvláštní hřejivou atmosféru? A nejen dům, ale i samotné okolí je opravdu zajímavé. Přímo v téhle malinké vesničce se natáčelo hned několik filmů. Třeba taková Kytice. Bydlení tady ale nebude žádná smutná balada. V těsné blízkosti hradu Okoř se nachází vesnička Hole. Dle slov paní majitelky se tu zastavil čas. A to v tom dobrém slova smyslu. Lidi tu drží spolu a pomáhají si. To je něco, co v Praze už moc nefunguje. Za cenu tohoto domku si můžeme pořídit miniaturní byt v anonymním prostředí. Pokud vás tohle děsí, tak to tady bude přesně pro vás. Tento starý domek bezesporu potřebuje investici a řadu oprav. Ale na hlavu vám nespadne. Dole se nachází dvě místnosti, koupelna se svrchou a schodištěm vyběhneme do podkroví, které je aktuálně celé propojené. Pozemek má včetně domku 200 metrů, takže na závody za sekačkou to tady nebude. Přesto se sem ale vejde terázka pro venkovní grilování. Vedle domku je pak k dispozici i malá kůlna. Domek je aktuálně vytápěný na tuhá paliva a je v původním stavu. Co s ním vykouzlíte, už je na vás. Třeba se vaše budoucnost a budoucnost tohoto domu spojí právě teď. Tak na viděnou na prohlídce. Na Okoři cesta jako žádná ze starou berá no, je strom. Zpěváci z nás asi nebudou, zůstaneme radši u těch domů. Ani ze mě? Od těch, do co jsou tam trampové.